Další školní rok se rychle blíží ke konci a my pro vás máme připravené poslední zprávy tohoto roku. Vítáme vás u červnových zpráv. Pátého května bylo slyšet po Příbrami hasičskou sirénu. Žádný strach, na gymnáziu nehořelo. Probíhalo zde taktické cvičení hasičů z Příbrami. Ze stereotypu běžného školního dne ve čtvrtek 5. května vytrhlo jak studenty, tak zaměstnance gymnázia taktické cvičení hasičských jednotek Příbrami. V 9 hodin byli všichni evakuováni. Brzy potom obklíčila budovu gymnázia hasičská vozidla příbramských hasičů i sboru dobrovolných hasičů Březových hor. V prázdné budově školy si tak hasiči měli možnost vyzkoušet techniku pro případ skutečného požáru. Naši školu jsme si vybrali proto, protože je tady poměrně veliký počet žáků i studentů a kdyby k něčemu došlo, což vám pochopitelně nepřeju, nepřejeme si to nikdo, tak je třeba, abychom měli návyky a nástupní plochy a vůbec příjezdový komunikace zmapovaný, tak aby ten zásah potom probíhal, jak bychom si představovali a hlavně, jak bychom chtěli. V chodbách školy byli hasiči v plynových maskách, natáhli hadice, z balkonu nad hlavním vchodem byla natažena lanovka a z okna schodiště připraven evakuační rukáv určen k rychlému úniku z budovy. Právě tento únik si mohli vyzkoušet studenti Septimy a někteří studenti z 3. C. Šanci využili ale také oba naši zástupci ředitelky, pan Doležal a pan Hrubý. Taky budeme sjíždět, doufám, že budeme sjíždět. Ostatní studenti evakuováni na školním dvoře a před školou se tedy nenudili a napjatě vše sledovali. Sjezd, obzvlášť evakuačním rukávem až ze 3. patra, vyžadoval velkou odvahu. Nakonec si ho ale všichni užili. Úplným závěrem cvičení byl vyzkoušen i opravdový zásah vodou na střeše gymnázia, naštěstí bez přítomnosti ohně. Cvičení proběhlo přesně podle plánu a tak jsme zjistili, že se naše škola nemusí požáru obávat. Barbora Blahnová, GYM TV. Maturita. Noční můra čtvrtých ročníků, která ale uteče rychleji, než se zdá. Nevyhnula se samozřejmě ani studentům gymnázia. Letos šlo navíc poprvé o novou státní maturitu. Jak všichni už jistě vědí, od 16. května do 7. června probíhají na naší škole tolik diskutované státní maturity. Studenti měli možnost vyzkoušet si jejich podobu již loni na podzim, ale nyní o zkoušku již nešlo. Ale to bylo to dobrý, strašně jsme se toho báli. Ale hrozně jsme si to užili. A že jsme to udělali, jsme nejlepší. No? Takzvaném svatém týdnu nadešel čas prvních zkoušek. Zkoušku dospělosti skládali studenti ze všech čtvrtých ročníků a mohli se zvolit z několika maturitních předmětů dle libosti. Já jsem se hlavně připravovala o svatém týdnu. Ale předtím jsem si samozřejmě připravovala poznámky, z čeho se budu učit, takže tak. Student se vylosuje téma a jde na takzvané potítko, kde má 20 minut na přípravu svého projevu. Poté je předvolán a má dalších 20 minut, aby prezentoval téma maturitní komisi. Až tak trému nemívám, přesto jsem byl dostatečně nervózní, což se projevilo především u matiky, kde jsem hodně zmatkoval, ale jinak si myslím, že jsem se s tím vyrovnal v celku v klidu a například češtinu vyšší jsem si už opravdu užíval. Byli velmi dobře připravení a že víceméně splnili očekávání, které do nich bylo vkládáno. Ústní část nových státních maturit je již úspěšně za námi a písemná nás teprve čeká. Popřijme tedy společně studentům, ať se jim vydaří. Pro GYM TV Veronika Humhalová. GYM TV vyrazila do Prahy na Kavčí hory do budov České televize. Stalo se tak na pozvání moderátorky Hyde Parku Pavlíny Kvapilové. Krásný večer vám všem u televize. Jste v Hyde Parku ČT24, no a ten dnešní díl bude tak trochu jiný než většina vydání z poslední doby. Středeční večer 11. května strávila skupinka redaktorů z naší školní televize v Praze na Kavčích horách ve zpravodajské budově České televize. Návštěvu nám zprostředkovala Pavlína Kvapilová, která v březnu besedovala na naší škole. V sídle ČT24 a ČT4 nás uvítal konzultant v oblasti nových médií Tomáš Hodboď, se kterým jsme se podívali nejprve do interaktivního studia, odkud se vysílají pořady, jako jsou například Otázky Václava Moravce, Gamepage nebo Toulavá kamera. A dále do studia, kde jsou natáčeny sportovní speciály. Pak jsme zamířili do takzvaného Velína, z něhož se každý den vysílá hlavní zpravodajství.
Dalším bodem exkurze bylo Studio 6, známé především z diskuzního pořadu Hyde Park, který se odtud měl také zanedlouho vysílat. A tak se nás ujal jeden z reportérů Daniel Stach, aby nás odvedl ven před budovu. Odtamtud jsme se totiž zúčastnili samotného vysílání. Dobrý večer, my se touláme skutečně nedaleko, protože slunce zapadalo jenom kousíček ode mě, kousek od budovy zpravodajství České televize. Jak už si sama řekla, nejsem tady sám, jsou tady se mnou redaktoři televize, školní televize GYM TV právě z Příbramského gymnázia. Dva nejodvážnější z nás živě kladly otázky na hosta Hyde Parku, sochaře Olbrama Zoubka. Přímý přenos se podařil a my pokračovali v exkurzi. Měli jsme možnost pozorovat tým pracující na Hyde Parku pod vedením režiséra Martina Vlka. Byli jsme svědky okamžitého řešení problémů během vysílání, kterých si pak samotný divák u televize ani nepovšimne. Práce s Hyde Parkem má několik zásadních výhod, a to takže nikdy nevíte, co bude za dvě minuty. Je to pořad, který je tím, že jakoby ač připraven, tak vlastně nepřipravitelný. Abych tak řekl, strašně to závisí na tom, v jakém rozpoložení je host, jestli se mu chce, nebo jestli se mu nechce. Teď já mám rád, když přijdou lidi, jako třeba jste dneska viděli Olbram Zoubek, což je člověk, který má co říct pro to, co za celý svůj život udělal, že to není volený zástupce, protože často volení zástupci vycvičení svými mediálními poradci samozřejmě si říkají jenom to, co oni sami chtějí. Ale umí to být někdy i pro tyhle ty lidi docela grilovačka. Takže tohle je na tom dobrý a člověk. A druhá věc, že člověk nikdy neví, co se mu kdy jako zase rozběví. Náš obdiv jsme věnovali nejen vybavené technice, ale i práci, trpělivosti, výdrži a zápalu redaktorů. Myslím, že pro mnohé to bylo takové jakoby jiné, právě protože to vykročilo z těch klasických dílů, kde se řeší politika a takové ty žhavé události, ale už je to pro řadu lidí pořád dokola. Takže takovýhle člověk, který má něco, jak se říká, odžito a má v sobě tu obrovskou moudrost, tak samozřejmě může leckoho přimět zase o těch věcech přemýšlet trochu jinak. Naše návštěva Hyde Parku byla pro naši školní televizi zajímavou inspirací. Pro Českou televizi Barbora Blahnová, GYM TV, Česká televize Praha. I další reportáž se týká České televize. Tentokrát se jejich štáb vydal ale za námi na gymnázium. V rámci projektu Zprávečky a Diginaves se přijeli seznámit s naší prací v redakci, ve studiu, ale i mimo ně. Nebylo to ani 14 dní od toho, co GYM TV navštívila pořad Hyde Park na Kavčích horách a čekalo i další setkání s Českou televizí. Tentokrát nás navštívili na domovské půdě, tedy na gymnáziu. Ve středu 25. května dopoledne přijel štáb dětského pořadu Zprávečky, mezi nimi autor projektu Diginaves Pavel Bedeš a moderátor Petr Kopecký. Jejich cílem bylo sledovat celý den naše činnost. GYM TV je totiž od září 2009 přispěvatelem na serveru Diginaves, který podporuje publicisty, jako jsou právě školní televize. S nimi pak seznamují děti ve Zprávečkách. Gymnázium bylo už čtvrtou školou, kterou Česká televize navštívila. Připravený program na tento den byl opravdu bohatý. Nejprve zavítala Česká televize na naše pracoviště, tedy do redakce a studia. Zúčastnila se také naší porady. Pak následovala prohlídka školy, ukázka již hotových zpráv a práce na dalších červnových zprávách. Ve studiu proběhlo natáčení moderování, tělocvičně, reportáž s úspěšným studentem. Po obědě jsme vyrazili na Svatou horu natočit reportáž o sbírce na nové varhany do rubriky Zahumny. Redaktoři České televize sledovali naší práci s kamerou i přední a doplňovali je užitečnými radami. Naši redaktoři se můžou těšit na jimi připravovanou reportáž, která se odvysílá 11. června ve Zprávečkách. Návštěva České televize byla pro naše redaktory motivací a povzbuzením k ještě lepší práci. Redaktoři České televize nás navíc překvapili svou velmi milou a přátelskou povahou, která dobarvila příjemnou atmosféru celého dne
a potěšili pěknými tričky, která sebou přivezli jako dárek. Členové GYM TV jsou potěšeni návštěvou České televize a věří i v budoucí spolupráci s ní. Pro Českou televizi Barbora Blahnová, GYM TV Příbram. Dveře modliteben, bazilik, ale především kostelu se letos otevřely ve večerních hodinách široké veřejnosti již po druhé i v Příbrami, a to během akce zvané Noc kostelu. Ta se letos uskutečnila 27. května. Do té příbramské se zapojil sbormistra Jakubka ze Stříbra na Březových horách, farní kostel svatého Jakuba staršího a chybět nemohla ani svatá hora, bazilika na nebevzetí Panny Marie. Asi nejpestřejší a nejrozmanitější program nabídlo naposled zmiňované místo, svatá hora. V 7 hodin se všichni účastníci shromáždili pod svatohorskými schody, aby dostali svíce a mohli společně vystoupat po schodech nahoru. Během večera se pak návštěvníkům otevřely prostory, do kterých by jinak neměli příležitost se dostat. Šlo především o refektář, tedy barokní jídelnu kláštera, kde byly vystaveny nejvzácnější šaty Panny Marie svatohorské. Návštěvníci se mohli zúčastnit klasické prohlídky i navštívit jinak nepřístupný letní kůr, nebo se mohli zaposlouchat do řady koncertů, ať už svatohorského chrámového sboru, komorního souboru doktora Vladimíra Vepřeka, tak i příbramské filharmonie. Tak letošní Noc kostelu jsem se opět starala nejdříve o průvod se svícemi po svatohorských schodech nahoru do areálu, který je vždycky úplně úžasný, protože tam přijde tě 200-300 lidí a je nádherný vidět ze zhora z těch schodů, jak jsou celá ta chodba schodu vlastně posetá je svíčkama až dolů. Takže to je pro mě vždycky úžasný zážitek tohle. Zajímavý program nabídly i ostatní kostely. Ve sboru mistra Jakubka ze Stříbra proběhla přednáška na téma Bible, kniha knih, byly zde připraveny aktivity pro děti i rodiče v zahradě a po celý večer měli návštěvníci možnost vystoupat do věže kostela. V kostel svatého Jakuba velkou pozornost přilákal třeba koncert Musica Podbergensis a Codex Temporis. Celá noc kostelu vyvrcholila v 10 hodin na svaté hoře, a to velmi atraktivní noční křížovou cestou, dále pak videokonferencí mezi všemi příbramskými kostely spojenou s prosbou za město a v 11 hodin ohňostrojem ze svatohorského náměstí. Škoda toho počasí, myslím si, že kdyby bylo trošku teplej, bylo by to teda příjemnější, ale zas na druhou stranu musím říct, obdivuju tolik, že ty lidi přišli. Vzhledem k tomu, že pršelo, i na tu křížovou cestu jsem nečekal, že přijdou. Protože to bylo v parku v nekrytém terénu, bylo tam dost mokro teda, jakože všichni jsme tam tu přišli namáchaný, ale na druhou stranu myslím si, že nebyl nikdo, kdo by tam nadával nebo nějak jakože reptal na to, že tam jde, protože tam každý šel dobrovolně. Tak myslím, největší přínos vidím v tom, že na svatou horu přijdou lidi, kteří by sem normálně nepřišli. Přijde sem opravdu široká veřejnost. Přijdou sem rodiny s dětma, kteří třeba na normální bohoslužbu nebo na prohlídku by nepřišli, ale když je to tak nějak netradičně udělané, tak přijdou. Je to prostě zajímavé pro ně. Díky přátelské a pohodové atmosféře se Noc kostelu v Příbrami podařila, a to i přes nepříliš příznivé počasí. Pro Českou televizi Václav Bešťák, GYM TV. V pátek 6. května proběhlo poslední zvonění. Všechny 4 maturitní třídy se v letos v jeden den rozloučily se studiem na gymnáziu tradičním ranním poléváním a dopoledním programem v tělocvičnách. Od 9. do 13. května si užívali třetí ročníky krásného počasí na sportovním kurzu v Horním Poříčí u Strakonic. Během něho si vyzkoušeli tradiční i netradiční sportovní aktivity. Pro reportáž o zajímavém studentovi jsme tentokrát zamířili do třídy Kvinty. Je jim gymnazista a zároveň gymnasta Ondra Vaner. Takže na gymnastiku
Mě přihlásili rodiče, když mi bylo asi 5 let, ještě jsem nechodil ani do školy, ale začal jsem postupně trénovat. Trénuji v tělocvičně 2x až 3x týdně a jinak každý den venku. Mezi největší úspěchy určitě patří, že jsem vyhrál mistrovství republiky středoškolské závody a pak umístil jsem se s mým týmem na 3. místě v Team Gymu na mistrovství republiky a na 2. místě mistrovství republiky ve Šplhu. Nejvíc mě baví parkour. Parkour je vlastně disciplína, ve které jde o to se dostat co nejrychleji a nejefektivněji z místa A do místa B. A od něj je odvozená další disciplína freerunning, ve kterém jde také o styl, takže překonáváš překážky různými salty a triky. Baví mě pohyb obecně a zaujímá mě ta volnost. Vlastně. Nebezpečné to je stejně jako jakýkoliv jiný sport, bych řekl, protože nejdříve si vše vyzkoušíme v tělocvičně a až když máme absolutní jistotu, tak to zkusíme na trávě a poté třeba na betonu a na tvrdších podložkách. Tak mezi koníčky patří tedy hlavně sport, ale rád čtu, rád pracuji na počítači, stříhám videa. Zajímá vás, zda studenti gymnázia sledovali mistrovství světa v hokeji? Nás ano. A tak jsme se na to rozhodli zeptat v anketě. Tímto se s vámi u zpráv loučíme. Přejeme hezké počasí a hodně zážitků z poznávacích zájezdů i z letních prázdnin a na viděnou v příštím školním roce.